Dobré odpoledne, dámy a pánové, vítejte na tiskové konferenci k domácímu soutěžnímu filmu Všechno bude. Zmíním, že jde o koprodukci se Slovinskem, vzhledem k režiséra pochopitelná záležitost Slovenskem a Polskem. Všechno bude, něco takového my si můžu slíbit i s pohledem na poměrně pestré složení v rámci dnešní tiskové konference. Představím vám samozřejmě jednotlivé hosty, prostřed režisér Olmo Omerzu a odzadu herec Martin Pechlát, ale Jiří Konečný, producent, předtím ještě Petr Pícha, scenárista, děkuji Eliška Křenková, k hereckému ansámblu ještě dále Jan František Uher a Tomáš Mrvík. Vítám všechny na místě, děkuji Karlovým Varům, že nám poskytli jmenovky a myslím si, že jenom, jak mám bez zvyku, pár slov aspoň k samotnému režisérovi. Olmo Omerzu, jak víte, absolventem pražské FAMU, který studoval v 0. dekádě tohoto milénia, má za sebou filmy jako Příliš mladá noc, krátkometrážní snímek Pevnost nebo rodinný film. Rodinný film byl, jak víte, uveden na San Sebastianu, vzal si například cenu za umělecký přínos z festivalu v Tokiu. Všechno bude, už patří do soutěže v Karlových Varech a zároveň, myslím, můžu říct, aniž bych byl adresný, že o tomhletom filmu ještě v rámci podzimní festivalové sezony ještě uslyšíte. Nevím, jestli mám vyzvat Jiřího Konečného, aby tu věc oglosoval nebo vás natýzoval ještě víc, protože vím, že nic konkrétního nesmí úplně padnout. No, my nic říkat taky nemůžeme, ale je to významný festival, který by měl být v září. A když už mám slovo, tak bych ještě chtěl představit v první řadě naše další spolupracovníky ze štábu, tak začnu zleva, jestli byste se mohli představit, střihačka Janka Vlčková, hudební skladatelka Monika Midriaková, Karina Korenblum je zástupkyně sales agenta společnosti Serkamon, Jaroslav Sedláček, kreativní producent České televize a vzadu nám utekla Natalia Gregořek, polská koproducentka. Eva Kovářová, výkonná producentka. Tak, tím máme štáb v podstatě kompletně z krku. Bohužel ptát se můžete jenom těch, kteří jsou po mé levici, protože byla před chvílí novinářská projekce. V tuhle chvíli je čas a prostor pro vaše dotazy na naše jednotlivé hosty. Takže prosím. Paní Spáčilová, prosím. Páčilová dnes, dobrý den, já bych vám chtěla poděkovat, protože jinak jsem ten film moc líbil. Podle mě je to nejlepší film pana režiséra dosud a další ještě lepší určitě uvidíme. Jednak je vzácné vidět na festivalové půdě film, který má humor. To je tady opravdu balzám na duši, takže moc děkuju. A přiznám se, že od ty hrdiny, kteří jsou skvěle vybraní, jsem se dost strachovala. A k tomu směřuje moje otázka, jestli jste měl nějaké alternativní konce. Protože opravdu tam, kde člověk cítí o ně strach, kam až je dovedete a jak s nimi budete dál zacházet. Od začátku těch příprav na ten film vlastně to byl takový jeden z hlavních motorů, kde jsem si říkal, že se můžu na to spolehat, že když nezletili dítě nebo takhle jako kluk řídí auto, tak mu vzniká přirozený napětí toho takového ohranitelského momentu, že se o nich bojíme. A s tím jsem vlastně hodně pracoval a pak mi přišlo i zajímavé to, že střídáme, že v jednu chvíli i Cheduš jako řídí to auto a tak dále. A co se týká alternativního konce, musím říct, že ten film vlastně vznikal trošku otevřenějc, než třeba jsme dělali ty filmy předtím. V tom smyslu, že jsme se drželi scénáře, ale do něj jsme vnášeli taky improvizace a třeba někdy v prostřed natáčení jsme natočili takový ten záběr, kde se kamera vzdáluje od našich hlavních postav. A v tom momentu jsem jakoby vycítil, že to může fungovat hrozně silně, protože v podstatě my neopustíme ty postavy de facto 85 minut, jako jak je dlouhý ten film. Že vyloženě třeba Mára je skoro přítomný v každém záběru. A ta myslím si, že vzniká velmi jakoby silný moment, že najednou po tak dlouhé době, jak jsme intenzivně s těmi postávami, tak jich pomalu jakoby opouštíme. Takže když jsem viděl ten záběr, tak jsem se rozhodnul, že to bude konec filmu. Prosím, kolegyně. Skalská, Deník, dobrý den. Já se připojím, musím taky pochválit film. Byla to radost se na něj dívat a byla radost vědět, že to je český film v hlavní soutěži. A rovnou se zeptám, kde jste narazil na ty úžasné představitele, protože na nich v podstatě film stojí, oni nesou humor i ten celý příběh, takže by mě zajímalo, jestli jste je dlouho hledal a kde jste je našel. Děkuju.
Casting pro ten film dělala Mirka Chyžíková, já s ním už spolupracuju od prvního filmu. A ten casting trval velmi dlouho, protože my jsme hledali kluky, který by mohli do toho filmu vnést i něco svýho, jakože nás budou zajímat. Že když pracujete s neherci, nebo obzvlášť jako s dětma, tak je naprosto jiný způsob práce, než když jako pracujete s hercema. A ty castingy byly dlouhé v tom smyslu, že není tak jednoduchý najít tak dobrý dva kluky. A v jeden moment, kdy jsme jich našli, tak už vlastně nastala dlouhá příprava, kde jsme s Eliškou Křenkovou, která pracovala na tom filmu v přípravách jako herecká koučka, tak jsme hodně dělali improvizace, dlouho jsme se třeba vůbec ještě nedotýkali scénáře. A pak v jednu chvíli, kdy jsme měli pocit, že kluci jsou dostatečně už suverénní, že umějí improvizovat, že se umějí uvolnit před kamerou, tak jsme se začali teprve zabývat se scénářem. Protože já jsem cítil určitou zodpovědnost za to, že musím ty kluky připravit dostatečně, že když začnou natáčet a vůbec nemají žádnou představu, jak to bude vypadat, protože je to jako velmi náročná práce, že jsem cítil jakoby svoji režijní zodpovědnost, že oni dva musí být skvělí v tom filmu. A tím pádem třeba i ty přípravy byly náročnější, než možná jakoby bývají na jiných filmech a tak. Paní Miškovou jsem viděl. Dobrý den, Věra Mišková, Právo. Já bych se chtěla zeptat Petra Píchy, jak vlastně se ten scénář narodil, protože myslím, že je originální, že je tam báječný nápad, což jako se nestává úplně běžně, dost často se setkáváme spíš s tím jeden nápad, jeden film, tady je těch nápadů mnohem víc, a pak si nemohu odpustit otázku na psa. Byl pes ve scénáři, nebo si ho pan Omersu jako svou oblíbenou přidal? Ne, ten pes byl od začátku ve scénáři a možná proto si Olmo ten film vybral. A vzniklo to tak, že já jsem jednou byl ve škole, protože učím, a já jsem tam na internetu četl zprávu, v ní bylo, že 13-letý kluk vzal rodičům auto a vydal se na cestu někde z jihu na sever, 20 kilometrů ujel a chytli ho u Prahy. A já, když jsem si tohleto přečetl, tak mi to trochu vyrazilo dech. A jak jsem toho byl plnej, tak jdu do třídy, jdu učit, a já jsem to těm studentům říkal. A teď, jak jsem to dořekl, tak v poslední lavici si zvedla ruka a tam ta jedna studentka, a opravdu se to stalo, a ta studentka řekla, to byl můj bratránek. Já jsem říkal, to není možný. A co ho to bralo? A ona řekla, no on jel za dědou do Krkonoš. A já jsem říkal, proč? No on ho má hrozně rád a on ho naučil řídit. A od té chvíle já jsem ten nápad měl v hlavě a nemohl jsem se ho pustit, a pak tomu přicházel ten pes a ten druhý kamarád, a celý se to rozjelo. No. Ale trvalo to dlouho, než přišel ten okamžik, že se to mohli vidět. Tak. Ano, Eva Přivřelová. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, jak moc ten film je záměrně inspirovaný Markem Twainem, Tom Sawyer, tyhle ty klukovský dobrodružství, jak ve scénáři a jak potom ty jsi tam režijně, jestli jsi to tam nějak dával, nějaký odkazy na páni kluci a tak. Díky. V tom scénáři bylo toho trochu víc, myslím nějakýho... Já si myslím, že celý ten příběh, celý to téma je vlastně starý a stále se opakuje. To jsou dva kamarádi, dobrodružství, přátelství. Je to u Toma Sawyera, Huckleberryho Finna, u Kopita Mňouka, Kopčema a Veverčáka. To je pořád dokola. Jen otázka, jak se to vezme, jakou cestou půjdete. A my jsme se rozhodli takovou cestou, jakou jste dneska viděli. Pro mě bylo hodně zajímavý a v něčem jakoby důležitý vycházet nebo zabývat se tím, co se stalo před tím, než ten film začne, a co se stane potom, když ten film končí. Protože ten film není jako sociální realismus a tak dál, a nepoužíváme třeba nějaký flashbacky, kde bychom dokreslovali třeba nějaký problematický poměry, odkud přicházejí ty kluky, protože zároveň jsem si říkal, že můžu to dostat i bez toho, bez ty doslovnosti, že můžeme jako vycítit
už jenom tím, že ten příběh se odehrává v zimě, že to gesto těch kluků je v něčem hodně jako vyhraniční, jak se říká, no, vyhraněný. A s takovými jakoby detailami jsme chtěli jakoby popisovat to a pak další věc, jakože mi přišlo hrozně důležitý to, že si máme podle mě po tom filmu klást otázku, co bude vlastně s těma klukama. Jestli třeba ta svoboda, kterou oni vytvoří v tom filmu a je ta svoboda, která je určená hodně pro ten věk mezi 12 a 14, kde to nějakým způsobem nepravdopodobný kamarádství, jako na první pohled, je strašně jakoby svobodné, že vůbec neuvážují skrz škatulky, ale myslím si, že všichni, jako já se bojím toho, že ty dvě postavy se budou muset v tom životě nějakým způsobem přizpůsobit, protože to prostředí třeba, z kterého pocházejí, tak není tak jako otevřený, než jakoby otevřený ten svět, kterého oni dva vytvoří mezi sebou jak během třeba těch dvou dnů. Já to můžu jenom potvrdit, že nás zajímal ten okamžik, ta vteřina v tom jejich životě, kdy jsou asi nejsvobodnější. Oni neměli na to, aby utekli dřív, tam jim chyběla asi ta drzost. A když by chtěli utíct později, asi by to taky nešlo, protože už by nebyli tak naivní a měli by holky a byli by na středních. Ale chytit je v tom okamžiku, kdy se to všechno sejde, naivita, drzost, tak to bylo hrozně zajímavě pozorovat, jaký to bude, co budou dělat. A aby to bylo co nejautentičtější. No, no prosím, vzadu. Dobrý den, Jana Beranová, Slovenský rozhlas. Já bych se chtěla spýtat dvou mladých mužů, kteří by mali mít podle filmu 12-14 rokov, evidentně to nemají. Takže poprvé najprv, koliko máte chlapci rokov, alebo páni mladí? A potom hovorili tu dospeláci o tom scenári, a tak ma zaujíma ten váš názor, najmä keď ste film videli, pretože pri tom filmovaní ste zrejme ten príbeh možno až tak nepochopili. Čo teda, o čom je ten film pre vás? Čo ste si vy z neho odnesli? Čo vás zaujalo na tom scenári? Ďakujem vám. Ja bych chtěl jenom jakoby říct, že oni dva ešte film neviděli. Do toho. Tak. My jsme ten film ještě, já se to točím, film jsme ještě neviděli, uvidím ho dneska večer v 8, takže já ještě nevím, co bych tomu řekl, ale asi to bude něco nádherného a scénář, to bylo taky něco nádherného, takže akorát to bylo trošku vulgární, takže se mi to trošku hůř učilo, ale nakonec se mi to podařilo, tak. Počkej, kolik je? Jo. A ve filmu je mi 12 a teď je mi 14. Ale zároveň ten film jsme natáčeli před rokem a půl, takže ta, jo, že v podstatě kluci odpovídali tomu věku, v kterém jsou. A Tomášovi je kolik, je 16? 17. 17, no. A scénář se mi opravdu líbil a byl celkem náročný na text, jelikož jsem měl hlavní roli, což jsem ještě nikdy předtím nehrál, ale samozřejmě mi s tím Eliška a Olmo moc pomohli a jsem jim moc vděčný. Děkuju. Ano, paní Spáčila, ještě jednou. Já bych se ještě ráda zeptala pana režisera, jestli má nebo si bude dělat teď v příštích dnech představu o svých soupeřích v soutěži. Jestli nějaký z těch filmů už viděl, respektive na který se chystá, a jestli by vůbec obecně řekl, jestli film všechno bude nějak vůbec zapadá do obvyklé šablony festivalových snímků. Děkuju. Bohužel vždycky, když má člověk film na festivalu, tak neuvidí žádný film, což je vždycky taková jako škoda. A takže představu nemám. Doufám, že soutěž bude kvalitná. Si pamatuju, že se mi hrozně líbilo, jak vlastně všichni ty odezvy loňského roku byly, že ta hlavní soutěž byla hodně kvalitná, tak si myslím, že to je vždycky jako lepší mít velkou a silnou konkurenci. Co se týká škatulkování festivalového filmu nebo jakýhokoliv škatulkování, tak já jsem jako velmi nepříznivce tohodle. I když jakoby mě třeba se dává do tyhle formy
festivalového filmu, tak mám pocit, že úplně do toho zároveň nezapadám, že ty filmy nikdy nejsou úplně jednoznačně jako buď sociální žánr, nebo rozhodně nějaký larpurlar, arthouseový žánr, nebo tak dále. Tak si myslím, že já mám jako radost, že ty moje filmy můžou cestovat po festivalech, i když si myslím, že se trošku vymýkají nějakým tím trendům. A vyloženě, když si vybírám látku, nebo buď je to takhle, jako, že to vyloženě přišlo jakoby od Petra, a nebo že když mě něco napadá, tak nikdy to nepochází z nějakého jako kalkulu, ale vždycky z nějaký přímý, něčeho, co mě osloví a co ve mně vyvolá impuls, že se můžu tím, a že vidím v tom smysl se zabývat 2-3 roky. No, prosím, madam vzadu. Pilátová, Týdeník Rozhlas. Vy jste, pane scénaristo, na sebe prozradil, že jste pedagog. A tak by mě zajímalo, zda se těm svým hrdinům, které jste vytvořil, i když inspirace to byla reálná, fandil pro ten jejich pocit revolty a možnosti svobody, anebo si říkáte, nebo jste si řekl, pozor, to jsou kluci, kteří už by měli mít nějakou zodpovědnost, třeba nesedat za volant ve 14. Ne, já teda asi se dokážu do vás cítit a já vím, že byste doma nechtěla mít. Já tomu rozumím, já taky ne, ale držím jim palce. Jo. Já se ptám. Ano. Takže rozumím tomu, že se nechovají úplně příkladně. Doma bych je nechtěl mít, ale hrozně jim držím palce a jdu s nima. Možná, že kdyby mi bylo tolik, jako je jim, chtěl bych prožít to samý. Zahlícím, že paní Míšková má taky náladu ještě. Já jsem se podobně chtěla zeptat pana Pechláta, který hraje toho, kdo jim teda nedrží ve filmu palce jako postava. A jestli už jste to viděl, tak jaký vy k ní máte vztah? No, já jsem to viděl s váma, dneska taky poprvé s novinářema. Jsem úplně nadšený z toho. Odcházel jsem s takovým rohlíkem z toho sálu. Měl jsem pocit, že to trvalo asi 50 minut, tak mi to rychle uteklo a chtěl jsem, aby to trvalo ještě díl, abych se na to mohl koukat. A myslím, že tady Petr řekl takový můj názor asi, no. Fandil jsem jim, držel jsem jim palce, ale doma bych je mít nechtěl. Vlastně všichni dospělí jsou trošku podrazáci v tom filmu. Jako ne? Obecně myslíš, Olmo, nebo v tom filmu? V tom filmu, no, že... Na pravou míru. Já znám tvoje názory, ale přece ne všichni se s nimi stotožňují. Tak jako já. Já bych vzhledem k tomu, že přijetí filmu je dobré, takzvaně atmosféra u stolu funguje. Pojďme využít ještě přítomnosti členky hereckého ansámblu Elišky Křenkové. Já bych poprosil Elišku, aby nám taky řekla něco o své zkušenosti z tohoto filmu, se specifický práce jak s režisérem, byť už to bylo po několikátý, s prací s klukama, o kterou tady Olmo začala třeba zasadila tenhle ten film, tuhle zkušenost do kontextu toho, co prozatím hrála. Díky. Jo, to je teda hrozně otázek najednou. Tak jednu aspoň. Tak, byla to strašně zajímavá zkušenost. Myslím si, že mě to posunulo hrozně vlastně herecky, jako v mý profesi herecký, to někoho koučovat a tím spíš vlastně dva malí kluky nebo teenagery, protože je to opravdu hrozně specifický, protože už jenom pojmenovat to, co vlastně člověk dělá, to říct jako nahlas, protože to jsou takové jako intuitivní věci, je vlastně těžký. A když to máte říkat klukům, který nemají takovou slovní zásobu ještě a nerozumějí tomu tolik, nemají tolik životních zkušeností, tak je to vlastně o dost těžší. Ten slovník se musí trošku změnit. A myslím si, že tohle, že vlastně jsem si sesumírovala díky tomuhle tomu pojmenování o moc víc jako věcí, co se týče té mý profese, takže si myslím, že mě to posunulo. Zároveň, a teď, když budu mluvit o herecké zkušenosti, tak já s Olmem strašně ráda pracuju, protože Olmo mi dokáže posunovat hranice, ze kterých se mi už třeba nechce a on je neústupný a to mě hrozně baví. Takže to je velká zkušenost, no, pro mě. A to myslím nejenom herecky, ale i třeba vizuálně, tak jsem za to strašně ráda, že mě do toho dotlačil. A myslím si, že to funguje.
Já možná jenom k tomu přidám, no, že jako vždycky jsem rád pracoval s hercema, ale že na tom filmu si myslím, že jsem se hrozně moc naučil nějak, protože já bych nedělal zase tak velký rozdíl mezi pracovat s hercema a s hercema, že nakonec ty metody jsou různé a tak, ale jako byl to strašně zajímavý proces vlastně, tak jak Eliška nějak s nima pracovala, jak byla tak blízko ním a že byla to jako jistý míry intuitivní práce, ale tím si myslím, že to i nějak se do toho filmu dostalo. Nějaká jako srdečnost, kolem které jsme chtěli kroužit. To je si myslím jedna z nejhezčích jako věcí práce s tady tím týmem je, že jsou to opravdu všichni srdcaři a dělají ten film pro dobrý film a to je vlastně podle mě úplný základ a to je ta nejkrásnější zkušenost, která je z toho. Ještě něco? Ne, už dobrý, už jsem se vypovídala. Potenciální půvabný závěr, abych se možná ještě i kluku zeptal, jestli měli pocit, že je Olmo nebo Eliška nebo ta spolupráce tlačila třeba za nějakou jejich jako limitní kapacitu nebo třeba do prostoru, kde se nutně nemuseli cítit úplně komfortně, jestli na to chcete třeba otevřeně odpovědět, kdokoliv z vás. Ano, bylo to dost složitý, protože jsem s tím nikdy neměl zkušenosti, vůbec prakticky a Eliška i Olmo mě naučili spoustu věcí, i když to bylo těžký, složitý, ale jsem za to velice rád a chci jim moc poděkovat. Děkuju tobě. Taky děkuju. A mně jak by smet. Paní Spáčilová má chuť ještě do třetice, tak pojďme na to. Já jsem hlavně zvědavá, pořád přemýšlím o tom, jak se to vlastně točilo, když kluci nesměli řídit. Tak jak jste to dělali, když seděli za volantem, vypadá to hrozně autenticky, jestli jste měli výjimku od policie České republiky, nebo jak to prostě vznikalo. A kdo je naučil řídit teda, jestli pan režisér, nebo na to autoškola, nevím. To je jako z toho pochází z castingu zajímavá historka, že Tomáš, který mě velmi zaujal už tím, jak vlastně na castingu se představil, zahrál nějakou scénu a když jsem se ho ptal, jestli už náhodou někdy řídil a tak dál, tak Tomáš velmi suverénně řekl, že řídit umí. Jo? A tak Tomáš, jestli nechceš říct, kdo ten učil řídit? Kdo mě učil řídit? Tak jako nějak jsem se to naučil sám, že jsem si jako učil auto a tak jako nějak jsem si zařídil. Potom, co jsme měli natáčet, tak jsme samozřejmě měli autoškolu, mám pocit asi 3 lekce, kde nás naučili jezdit, no lekce, dobře, tak jízdy, kde nás naučili jezdit na jedničku, na dvojku, ne na trojku. No a potom už to šlo samo. Jo a v rámci takových, jak se to mohlo točit a tak když je ta silnice zavřená, že vy můžete kontrolovat ten provoz, tak v tu chvíli vlastně Tomáš mohl řídit, pak některé scény se točily na takových těch vozíkých a tak dál. Takže asi většina scén, oni dva ve skutečnosti neřídí, ty scény, které jsou dialogovější a tak. A pak v těch scénách, kde vyloženě jde spíš o to, že uvidíme Tomáše řídit, že jsou záběry zvenku a tak, tak byla ta silnice a provoz vždycky zavřený. A Věra Míšková, rovněž po třetí, to nějaký zřejmě závod? No mě by ještě zajímalo, kluci, jestli vás to nasměrovalo k tomu, že byste chtěli se stát herci. Ano. A co pro to teda čekám uděláte? Na konickou odpověď i druhou. Mně taky. Udělám pro to asi všechno možný a budu se snažit. Doufám, že mě tenhle film posune dál. Takže já půjdu potom na střední školu, která je zaměřená tady na to herectví a umění a tak dále, takže bude veselo. Bude veselo. Bude veselo. Hezký výhled do budoucnosti, prostor pro poslední otázku, pokud nějaká je. Bude veselo. V tom případě můžeme říct, že všechno bude zejména veselo. Já děkuji všem účastníkům tiskové konference na obou stranách a vidíme se zítra na tiskové konferenci k novému snímku režiséra Rado Judeho. Díky. Děkuju. Naschle.
Já jste jde v tomto podkladu.